Obchodní podmínky, proč jsou důležité a v čem lidé nejčastěji chybují, to vám prozradí advokát Matěj Grédl. Dobrý den. Dobrý den. Pane magistře, proč jsou důležité obchodní podmínky, obzvlášť pro e-shopy? Obchodní podmínky jsou důležité, obzvláště pro e-shopy, protože zajišťují celou řadu důležitých funkcí, které e-shopy potřebují ke svému fungování. Mimo jiné se jedná o jakousi garanci případné vymahatelnosti pohledávek z prodaného zboží nebo poskytnutých služeb, protože se jedná o jakousi smlouvu mezi těmi smluvními stranami, mezi například prodávajícím a kupujícím. Obchodní podmínky současně i mají plní celou řadu dalších povinností pro ty smluvní strany. Jedná se jednak o splnění zákonných povinností těch poskytovatelů nebo prodejců e-shopů ve vztahu k zákazníkům, kteří jsou z velké části nebo jim mohou být spotřebitelé. Zákon, občanský zákoník v podstatě stanovuje celou řadu povinností, kterou v případě, že se jedná o smluvní vztah mezi podnikatelem a spotřebitelem, tak e-shopy jakožto ti podnikatelé musí splnit. Například se jedná o povinnost informovat o celé řadě skutečností od identifikace toho prodávajícího, kterým je ten e-shop, přes informování o způsobu řešení mimosoudního, způsobu řešení spotřebitelských sporů, až po informaci například o právech z vadného plnění. Takže tady to jsou jedny z těch hlavních funkcí obchodních podmínek. Dále samozřejmě se do obchodních podmínek dále také vkládají další ustanovení, která určitým způsobem smluvně nastavují ten smluvní vztah mezi tím e-shopem, který třeba prodává nějaké produkty, včetně nastavení platebních podmínek, nastavení cenových podmínek, nastavení dodacích podmínek, ošetření GDPR, to znamená ochrany osobních údajů a tak dále. Jak fungují generátory obchodních podmínek? Můžeme se na ně spolehnout? Na generátory obchodních podmínek bych se moc nespoléhal ze svého pohledu, nebo podle mého názoru jsou ty generátory obchodních podmínek značně nespolehlivé, bývají nepřesné a ty výstupy z nich nejsou úplně vždy zcela funkční. Je to z toho důvodu, že generátory obchodních podmínek v podstatě fungují tak, že si do nich e-shop zadá potřebné informace, identifikační údaje své, zadá tam informace o svých dodacích podmínkách, o svých cenových podmínkách a tak dále. Vlastně jakési základní vstupní informace, které generátor nějakým způsobem zpracuje a vypustí v nějakém konečném výsledku obchodní podmínky, které samozřejmě jsou založeny na nějakém si vzoru, který ale není nikdy vytvořen přesně podle těch konkrétních požadavků a na míru toho daného e-shopu, protože ten e-shop vloží do generátoru pouze ty kusy informace a samozřejmě nelze očekávat, že ten výstup bude dostatečný a že bude dostatečným způsobem reflektovat ty podmínky, potřeby a parametry toho daného e-shopu. Může z toho pak samozřejmě vzejít řada problémů, jako například nedostatečné splnění těch zákonných povinností, jako třeba povinnosti informovat spotřebitele o právech z vadného plnění, o právu na odstoupení od smlouvy ve 14-denní lhůtě bez udání důvodu a tak dále. A z toho pak samozřejmě plyne zase celá řada dalších důsledků, které ty e-shopy potom mohou v podstatě, které si mohou nějakým způsobem vymstít, pokud použijí takovýto výstup, který je nekvalitní. Jeden z velice důležitých příkladů nebo zásadních je právě ten příklad toho odstoupení od smlouvy,
o kterém, pokud ten spotřebitel třeba není řádně informován, tak se to právo na odstoupení od smlouvy může prodloužit až na 1 rok a 14 dnů, na místo 14 dnů, takže tam je třeba relativně vysoké riziko pro e-shopy. Takže ty generátory v podstatě nedoporučuje a nejsou spolehlivé. A jaká jsou rizika kopírování obchodních podmínek od konkurence? Rizikem kopírování obchodních podmínek od konkurence je především plagiátorství, porušení autorských práv, například k tomu danému textu těch obchodních podmínek, zejména ve vztahu k obchodním podmínkám větších e-shopů, které samozřejmě mají připravené ve velice, velice kvalitně a pro sebe na míru. A samozřejmě potom mají i prostředky k tomu se bránit proti takovýmto jednáním, kdy se ty jejich obchodní podmínky šíří internetem, samozřejmě ve velkém, takže ta rizika jsou především v tom plagiátorství a také případně v nekalé soutěži. A je to běžné? Setkáváte se s tím často? Není to výjimkou. Není to výjimkou, samozřejmě stává se to relativně často, především u těch menších e-shopů. Nicméně jakoby můj názor je takový, že i ty menší nebo středně velké e-shopy, myslím si, že určitě stojí za to, aby i oni si ty obchodní podmínky nechali vypracovat pro sebe tak, aby byly vlastně vypracované pro ně na míru, aby jim seděli, aby reflektovali správně veškeré ty práva a povinnosti, celý ten jejich obchodní model v podstatě, tak aby se vyhli jednak tedy rizikům případného plagiátorství, ale současně i rizikům případných sankcí ze strany těch kontrolních orgánů, jako je Česká obchodní inspekce nebo Úřad pro ochranu osobních údajů, kteří pak jsou nebo schopni těm e-shopům uložit sankce. Mohou jít samozřejmě do řádově i do 100 tisíců například, což se určitě pak nevyplatí cokoliv z toho riskovat. Má každý zákazník právo na odstoupení od smlouvy bez udání důvodu a vrácení zboží v zákonné 14-denní lhůtě? Nikoli každý, přestože u e-shopu je to velká většina. Nicméně toto právo má každý spotřebitel, a to především u smluv, které se uzavírají prostřednictvím elektronické komunikace, to znamená online, anebo mimo obchodní prostory. Toto právo není nicméně absolutní. Zákon specifikuje řadu konkrétních situací, na které se toto právo neuplatní. Jedná se například o nákup zboží, které je zhotoveno na míru tomu kupujícímu spotřebiteli, například nějaký nábytek, nebo se tyto výjimky týkají také zboží, které podléhá rychlé zkáze, jako například potraviny, což se teďka na e-shopech už prodává relativně běžně a ve velkém. Současně se toto právo spotřebitele nevztahuje také na zboží, které je obsaženo v určitém obalu a je z toho obalu vyňato a z hygienických důvodů ho nelze vrátit, například lékařské potřeby nebo injekční stříkačky, hygienické potřeby a tak dále. Také se tyto výjimky nevztahují třeba na, nebo vztahují třeba na noviny, periodika, časopisy, hudební nahrávky nebo počítačové programy, které jsou také vyňaty z těch jejich obalů, což znamená, že vlastně už se dají použít, rozšiřovat. V případě těchto výjimek v podstatě to právo využít nelze, protože v zásadě by to nedávalo by to smysl. Jo, takže toto právo je jedno z těch nejdůležitějších práv spotřebitele. Zde je třeba zdůraznit a dát si pozor na to, aby e-shopy o právu spotřebitele odstoupit od smlouvy
bez udání důvodu v té 14-denní lhůtě vždy informovali například v obchodních podmínkách. Pokud by tak totiž neučinili, tak by mohl spotřebitel od té smlouvy odstoupit až ve lhůtě 1 roku a 14 dnů, což je dost zásadní rozdíl a mohlo by to ty e-shopy samozřejmě poškodit. Čím nejčastěji chybují lidé v souvislosti s obchodními podmínkami? Lidé, respektive e-shopy, nejčastěji ve vztahu k obchodním podmínkám chybují jednak v tom, že neuvádějí veškeré zákonem vyžadované informace v těch obchodních podmínkách, což bývá velice často důsledkem právě kopírování obchodních podmínek od jiných e-shopů, jak jsme mluvili o tom plagiátorství, anebo třeba využívání těch generátorů obchodních podmínek, které jsou velice často nepřesné, mohou je odkazovat na staré neplatné zákony a tak dále. A pak samozřejmě to v konečném důsledku může vést i k riskování možného uložení sankcí ze strany například ze strany České obchodní inspekce nebo Úřadu pro ochranu osobních údajů, pokud ty záležitosti nejsou dostatečně ošetřeny a ošetřeny tak, aby byly v souladu s těmi platnými právními předpisy. Další oblastí, kde ti lidé velice často chybují, je dostatečné seznámení s tím zněním těch obchodních podmínek těch klientů nebo ve vztahu k těm klientům a ve vztahu ke spotřebitelům. To seznámení většinou v tom online probíhá přes zaškrtávací políčko, kde ten zákazník zaškrtne například, že souhlasí s těmi obchodními podmínkami, přičemž v té větičce souhlasím bývá často odkaz na to úplné znění obchodních podmínek. Nicméně tento souhlas vždy musí prokazovat e-shop v případě, kdyby nastal nějaký problém, bylo by například nezbytné vůči tomu zákazníkovi vymáhat nezaplacenou pohledávku za poskytnuté zboží nebo za prodané zboží nebo poskytnutou službu. A takovéto nedostatečné ošetření toho seznámení zákazníka, například v tom smyslu, že ten e-shop si neohlídá, aby zpětně byl schopen prokázat, že ten zákazník opravdu zaškrtl to políčko souhlasím třeba z jeho uživatelského účtu předtím, než si nakoupí to dané zboží, tak pak může vést k problémům při vymáhání pohledávek. To dostatečné neseznámení toho zákazníka s těmi obchodními podmínkami také pak samozřejmě může vést i k tomu, že ten e-shop v podstatě riskuje, že toho zákazníka tím pádem dostatečně neseznámí s těmi povinnými informacemi, které on musí v obchodních podmínkách uvádět a se kterými musí toho zákazníka seznámit, což je například ta povinnost informovat klienta o tom, kdo ten e-shop provozuje, to znamená jaká společnost nebo jaká fyzická osoba podnikatel, pokud se nejedná o společnost, informovat i o jeho právech z vadného plnění, o tom, o mimosoudním řešení spotřebitelských sporů a tak dále, takže všechny tyto informace, které by měly být obsaženy v těch obchodních podmínkách, tak musí být komunikovány dostatečně vůči tomu zákazníkovi a samozřejmě ten způsob komunikace musí být proveden důsledně a to právě znamená to dostatečné seznámení se s tím obsahem těch obchodních podmínek. A pak samozřejmě dalšími prohřešky bývají třeba chybné odkazy na právní předpisy, kdy třeba ty generátory nezřídka, kdy uvádí odkazy na staré neplatné zákony nebo nemají tu problematiku ochrany osobních údajů ušetřenou. Jsou dost GDPR, které je platné od roku 2018, takže to je relativně, není to až tak stará záležitost. Mohou tam mít samozřejmě chybně nebo nesprávně ošetřený způsob uzavírání kupní smlouvy.
mohou tam mít také špatně nastaven proces dodání toho zboží, který je taky velice důležitý, aby dodací podmínky opravdu reflektovaly to, jak ten e-shop tomu klientovi ten daný produkt nebo službu opravdu dodává a poskytuje a tak dále, takže těch věcí je celá řada. Mm-hmm. A na závěr máte nějaké doporučení, jak postupovat? Doporučení určitě mám takové, že vyhnul bych se obloukem nějakému kopírování obchodních podmínek od ostatních e-shopů, především od těch velkých známých. Stejně tak jako používání nějakých bezplatných generátorů obchodních podmínek, kam si člověk zadá nějaké parametry a pak z toho něco vzejde, ale samozřejmě to nemusí to být správně, nemusí to být funkční. Takže tady to bych doporučil určitě se tomuto vyhnout, protože si myslím, že to za to nestojí. Nestojí to určitě za to riziko těch všech možných sankcí, které s tím mohou být spojeny, jakož i za to riziko toho případných problémů při vymáhání pohledávek z toho poskytnutého plnění, problémů při reklamacích zboží, které by také měly být v těch obchodních podmínkách správně řešeny a ošetřeny problémů týkajících se dodacích nebo cenových podmínek a tak dále. Tolik advokát Matěj Grédl. Já vám děkuji za rozhovor. Pěkný den. Děkuji moc, hezký den.